Třetí červencovou sobotu jste se na hradě Klenová mohli vrátit zpět do středověku plného rytířů a hudby. Diváci se můžou těšit na různé scénky a vystoupení jak šermířských, tak tanečních skupin. Máme tady například historické tance, orientální tance. Dále zde se můžou těšit na velkou bitvu, která bude pojednávat o dobývání hradu Lopata, který hájil pan Přibík, který vlastně je už se zpět splatnou. Myslím, přidáme panství! Chtěli jste se držet jen krátce! Však já věrně sloužím svému králi! A jako můj král na své panství vybírám mítné! Zaslatíte dobrovolně? Jsme synové a dcery boží, jakým právem vás tu zadržuješ? Po celý den toho bylo k vidění opravdu hodně. Co nás tady již čekalo, co už proběhlo, tak to bylo vlastně vystoupení sokolníka, který nám zde ukazoval svoje opeřené chovance a různé triky, které oni umí. Dále se mohou diváci těšit z historického tržiště, které máme umístěné jak na dolním, tak na horním nádvoří a můžou zde najít všechny možné pochutiny, medovinu, klobásy, můžu se tady podívat také na různé historické výrobky a dobové řemesla. Tuto akci organizuje skupina historického šermu Morgana von Maxberg, která působí převážně na Klatovsku a na jižním Plzeňsku. Máme vlastně na svědomí tuto akci již po šesté. Můžou nás diváci například vidět také na Vimperku, což bude akce, která proběhne za 14 dní, bitva o Wittenberg, tuším. A poté třeba na podzim ve Zdíkově na zdíkovských slavnostech. Chystáme letos také noční prohlídky na Blatné, které proběhnou poslední srpnový víkend před hradozámeckou nocí vlastně. Určitě, pokud se mezi diváky najde nějaký ochotný nadšenec, tak do svých řad neustále přijímáme jak šermíře, tak také krásné dívky jako tanečnice. A vůbec nevadí, když dotyčný nemá žádné zkušenosti. My si každého rádi proškolíme, vycvičíme a potrápíme ho trochu v tom umění šermu.